Ani Google neřekne, jaký má oči. To se hádá osoba, kterou, na kterou jakoby myslím, ale jakoby víme, že to je osoba, nějaká postava z Falloutu. Jo, a kdo ji vyhraje, tak vyhraje kód do Falloutu New Vegas. Teoreticky, i když bude mít ten jako už Fallout, tak dostane ten kód a může tady pak rozdat, komu bude chtít. Kysáku, čau čau, vítám tě tady, děkuju moc krát za 11-měsíční resub. Děkuju, děkuju, děkuju. Doufám, že se máš dobře a děkuju moc za podporu. Myslím si, že i je to záměrně udělané tak, aby to bylo jako zábavný a těžký během celého streamu, že i zkušení hráči Falloutu budou potřebovat možná Google. ChatGPT mi na základě nápověd vyhodnotil Moiru Brown, ale to už tady někdo zmiňoval. Ne, tato není Šuline. Můžete se dát ptát, miláčci. Tak, ještě řekni něco o frakcích, které se snaží vládnout New Vegas. Shit. Co si to udělal sám těžké tím, že musí věnovat extrémní pozornost. Mně to nevadí, naopak jsem zvědavý, jestli to dáte, čtete. As I said before, Benny's fate is yours to decide. Ty vole, bych chtěl víc, ale dobře. Well enough. Return to me when you have the platinum chip in your possession. Any final matters for us to discuss? Until then. Tak jo. Říkaj, co to je to? On vidí všude. OK, to je cool. Můžu to tady roztřískat, nebo? To je mazec. On někaď vysílá, mě by zajímalo, kde jako reálně je ten hajzlík. Třeba ten mozek. Okay. A to je hustý, že se ptáte ChatGPT. Já většinou počítám s tím, že ChatGPT kecá, takže na tyhle věci já ho moc nevyužívám. Congratulations, partner. The boss has instructed me to comp you to the high roller suite. You can bring your friends too. Be like a little clubhouse for the gang you put together. Just bear in mind, you're the only one gets to see the boss. Any friends you got, they can wait in the suite. Enjoy the digs, partner. They're plenty fancy. What? Tak to je cool. To je moje? Ne. OK, to by nebyla Bethesda, ta respektive. To by mohla, aby se to tady nevylepšovala, ale to je cool. Tak tady asi budeme teda bydlet nově, no, čete. Přeci jenom tady se mi to víc pozdává. Tam se, který se mi líbí nejvíc, počkejte. To je osekaný, OK. To se dá i pít? No jasně, wow. Já jsem, no nemůžu ti odpovědět, no, zatím si musí to dát, když tak někdo jiný ještě. Jestli nemáte nikoho dalšího, tak pak možná uděláme druhý kolo. A už jsem si tady namontoval tu baterku mimochodem, což je úplná úžasnost. Tady chci bydlet, no jasně. Tady bude moje přítelkyně, tady budu já. Občas přijde ke mně nebo já k ní. Když se dohodneme. Super, vyhovuje mi to tu. Ještě se mrknu sem. Tak tady je to mega cool. Snad přítelky nebude nadsucházet vzduch. Právě, že když bude, tak ji dám do té druhé postele, že jo?
Já musím k němu, vlastně na to zapomínám. Tak. Where to, partner? Kasino. Casino floor. No, to je kasino, kde nikdo není, jasně. Where to, partner? Zde prezidentská partma, koktejlový bar. Mazec. Takže úplně nejvejš. Škoda, že nemůžu vidět víc. Nebo nejvíc cool. Tak jo. Jdu na to. Tam mě snad čeká boom. Jo. Hey, you there. I have a message for you. It's from Ambassador Crocker. Very important. Here you go. Okay. Mrknem. Mazes to není, protože to ukazuje limitaci toho engineu. Blbé je, že stejný počet loading gů má vzhledem k velikosti prostředí Starfield. Jo, no. Jako už by to chtělo vyměnit ten engine, ale nebudeme do toho kecat, že jo. Co to chcem? Data? Různé. Musím s tebou okamžitě hovořit o velmi naléhavé záležitosti. Předpokládám, že ze svých cest už víš, že Novokalifornská republika je čestným reprezentantem svých obyvatel a přináší užitek Moskevské oblasti, obecně i New Vegas jako takovému. Je navíc bohatá a dokáže obměnit zastánce svých zájmů. Ať se jedná o zájmy vlastenecké nebo hmotné. Mohu tě rovněž ujistit, že je v mé moci prominout minulé zločiny nebo omily směřující proti republice, ty se nestaly. Jsem připraven tě při nejbližší příležitosti přijmout ve své kanceláři na Novokalifornském velvyslanectví na jižní straně Vegaského stripu. Začínáme jít do plnejch. Dobře. Šlapajzna? Tak to je fakt vtipný. No dobrý, no. Musím říct dobrý. Jestli máte někdo ještě možnost se zeptat a nevíte na co, zeptejte se, jestli je dospělá. Tak já to nechám do 10 a pak vám dám druhý kolečko. Jo, ať tady ne to. Ať to dáme, když tak dneska. Vůbec. Hey, no one but Omertas are allowed to carry guns into Gamora. Check your weapons with me. Jak mi tam bejtil ten týpek, ne, že si mám koupit nějaký zbraně, co budu mít schovaný. A já nemám stealth, takže nemůžu schovat a bojím se, že mi je nevrátí. A já mám fakt dost drahý zbraně, ty vole, jestli mi ukradnou tu plazmovou mega, co jsem si já ukradnul pěkně poctivě, jo. Tak to budu fakt naštvaný. A tak, aspoň se to krade z ruky do ruky, to je dobrý. Dobře, tady máš. Upovaž se, jestli ne, ty vole, zničím. Už první. Hello and welcome to Gamora. What can I help you with today? Co se tady tak dá dělat? Feel free to head to our club Brimstone, or you can see our gorgeous courtyard out behind the casino. Máte nějaké volné pokoje? Sorry, we don't have any hotel rooms available right now. But feel free to gamble or help yourself to our other services. Určitě víš, co všechno se tady děje se špínou. I sure do, but loose lips sink ships. Jenom si nemusíš dělat starosti, já dokážu držet tajemství. Co se tak děje na stripu, no? I've heard some pretty shady rumors about the Ultralux. I'm not sure what the deal is, but although they try to put on airs, that place is just plain creepy. Maybe it's the masks.
Not much of a rumor, but I hear the Tops is always looking for new talent. Lord knows they've needed it for a long time. Ty, ona se taká drbě, jo, okej. Okay. Hraje ta postava důležitou roli v příběhu? Ne. Nějaký příběh na ní navázaný je, ale důležitý, to znamená jako hlavní story, na ní navázaný není. A můžete se ptát klidně znova všichni, to znamená, máte druhou možnost, co jste se ptali, jak se už znova můžete zeptat, když tak další. Jo? Ze kterého dílu tady je? Spíš na to ano, ne, ale OK. Je z prvního dílu. Panda Petersy. It's hard to believe that not too long ago, most of the families on the Strip were little more than warring tribes. The Omeritas even had a big war with the Khans once upon a time. I hear you've actually been inside Lucky 38. You're the first person who's been in there. Už takhle o mě ví, jo, tak to je průser. Sorry, that's all the news worth talking about. All I have, at least. Gossip is one thing, dirt on the family is cool. Totally. Tady mi nic neřekne. Sakra, jedničku si moc nepamatuju. Není to Laura. Není to postava z Valtu. I'm glad they don't let just any motherfucker through the gate. Freeside smells like shit. To je zmetek. Třeže je ta postava? To záleží. Jako mi můžeš taky sundat, že jo? Ale když jsi debil, tak to můžeš udělat tak, že přežije. Pokud se ti to nepodaří, tak ji můžeš v rámci příběhu odstřelit. Tak, tady se zase díluje, aby toho nebylo málo. Jinčku jsme nehrali takhle trochu handicap, jasně, že jo, Rašmide. Je to jako, ber to spíš jako legraci, je to záměrně trochu těžší, protože kdyby to bylo jako jednoduchý, tak to máte podle mě za jednu, za dvě otázky. Takže jsem sáhnul po nějaký postavě, kterou si vlastně já z jedničky trochu pamatuju. Že jsem ji tady hrál relativně nedávno, ale... jako vím, která postava to je, a tak bych musel dogooglit jméno. Jo, ale fakt se k tomu dá nějakým jakoby pomocí otázek se k tomu dá podle mě dostat úplně v pohodě. A pak se to dá dogooglit. Tak jo, tak tady asi prostě nikdo special není, takže tady... OK. Není to postava z Hubu. Jasně. Mě druhá otázka. Objevá se tato postava i v mineraličce ve Falloutu 2? Šuline, čoveče, to ti radši řeknu, že nevím. Myslím, že spíš ne, ale radši nechci kecat. No to je to mnohem lepší hned. Jak to všechno takový... A už jsem zvyklý, že jo, teď to musel být bomba, ale teď jak je to všechno takový statický, ne? Tak dobře, no. Gavroši, čau, čau. To není Tendy, ne, není, jo, tu smysl, jasně. Bylo trošku starší Tendy, ne. Tendy to není. Právě ta by byla dost na první dobrou, to by byla jedna z prvních, co bych se zeptal třeba já. Tak jo, a já teďka musím najít teda toho zmetka, že? Ne. Zpátky. To jsem nevěděl, OK. Tak nic, pardon. Ještě jednou. Hey, no one but Omeritas are allowed to carry guns into Gamora. Check. You'll get these. Tak jo. Už
Počkej, ten patinový žeton vlastně... Jakože mám, aha. Já bych nejdřív, jo. Bosses don't like no trouble in their place. Jo, ty máš ty zbraně. Má jméno té postavy víc než 6 písmen. Víc než 6 písmen nemá. Velká feno. I přes víkend ztratní komunity. Jo. Je tady vždycky komand, tak máme dvojitý jakoby, to střetnutí. Il Padrino v sobotu, tak na parukářce od 5 je spíš takový jako rodinný sraz, protože jsou tam 3 hřiště a je tam zároveň hospoda, kde si může dát pivečko, takže tam se setkáme. Máš teď když tak popisek dole. Děkuju moc, Izu. A teď nově jsem zamluvil 10 míst, ale když tak se to dá jako zvětšit, protože ty lidi jsou vlastně jako milí, tak potom večer od 7 dál, tak budeme tady v Bubenickém pivovaru. A bude mi ctí, když přijdeš, jakoby, to se ani neptej. Všichni jste zvaní, i když jsem vás nikdy neviděl, je to proto nadizajnovaný. Jo. Rád vás uvidím, rád si sám dám pivko, rád si pokecám o stream. A tak podobně, takže jo, určitě jsi zvaný, jo, Padrino. Můžeš přijít klidně až na tu 7, pokud chceš, můžeš tam klidně přijít ještě, no, 7:30, tak 7:30 je zamluvený bubenický pivovar a od 5 na té parukářce, tak si sám můžeš vybrat. Když půjde na obě, stihneme to včas do pivovaru? Ano, stihneme to včas, protože já si představuju, že stejně děcka by to tak jako maximálně zvládly na tom hřišti 1:30. Pak je to začne srát, takže myslím, že to je v pohodě. Před pár dny jsem New Vegas zase jednou dohrál a u svého oblíbeného questu jsem se mám rozplakal. Ten příběh fakt střílí o streamy, to jsem zvědavej. A je to Trish? Není to Trish, ale dobrý. Nad Trish jsem dokonce chvilku uvažoval, že to bude ta, nad kterou přemýšlím, ale není to Trish. Ale dobrý, Michaeli. Je to prostitutka Jasmine z Junktownu. Není to prostitutka Jasmine z Junktownu, ale přihořívá. Počkej, teď mě vrátí, nebo já si jsem... Jo, já automaticky dostávám. Aha, OK. Tak jo. Fucking Crocker couldn't find his ass if it wasn't on his backside. Dobře. To prostě to, co přihořívá, přesně. Jasná Saša pes? Ne. What the fuck? Hey, come on, lady. I'm trying to put on a show here. Okay. Není to bet. Tak, máme několik otázek. All right, but make it snappy, kid. This isn't exactly a lucrative career enterprise here. Co to je kurva zač? The name's Knight, Billy Knight. And this here's what a lifelong career in comedy will get you, oi. A když stojíme na rohu ulice uprostřed ničeho? Ne, to je velice působivé. Woof. If you're not the most sarcastic dame I ever met, your standards are so low, they could use you at the annual Gamora Saucy Limbo competition. As the bar. Jak dlouho už se živíš humorem? Je tam quest na její záchranu? Ano. Je tam quest na její záchranu. Teoreticky. Řekněme. Jak dlouho se živíš humorem? Ne, není to Cynthie. I guess I got a face only a mother could love, because no one else would give me the time of day. Hey, maybe you can help me. See, I can never tell when it's lunchtime. Takže ty se snažíš prorazit, takový influencer. Better than a shot. Less chance of lead poisoning. Hey, if you know any gigs hiring, I'll work cheap. Real cheap. I'll take peanuts. I'll take the shells. Ten skvělý. To je prostě komik, který je mega nevtipnej.
Sure, later. A chce po mně, abych mu... You again? You should meet my bookie. You have something in common. Every time I talk to you, I lose caps. Ty vole. Jeez, some people. Ty jsi normálně, ty jsi chodící daddy joke, ty vole. Aha, takže jakoby do toho Lucky se dá teda jít z obou dvou stran. To je dobrý vědět, fajn. A revolving cocktails lounge, hotest tables in down. Ok. Záchranné silné slovo, někdo tak ve světě Falloutu vnímá smrt. To je ono. A ta postava je z Junktownu. Tomáši Štěpové, dobrá otázka. VB Station. Tady to je hrozně moc. Pak půjdem sem rovnou, ok, a pak to projdem zbytek. No to bude pluser. Hey, baby doll, welcome to the Topps Hotel and Casino. I'm gonna have to ask you to hand over any weapons you might carry. Na co potřebuješ moje zbraně? Security, baby. Can't make the bread if the bakers are full of lead. You dig it? Don't worry, your safest house is in here. Courtesy of Mr. House. Okay. Hraješ Fallout, co říkáš na kvalitu scénáře seriálu? Je moc dobrý, akorát konec, Varaone. Konec je taky hrozně uspěchaný. Poslední díl byl jediný takový, jako pořád byl dobrý, ale jinak všechno bylo 100% a konec byl 80%, jestli mi rozumíš. Ale je to hrozně moc povedený. Michale, potřebuju jméno. Jméno nebo otázku. Tak. Snad to nebude průser. If you happen to stumble across any weapons during your stay here, well, just don't wear them openly. You dig? Now that we got that little business out of the way, what can I do to make your Topps experience the Topps? Co teda podniknout? Everything your little heart desires, that's what. You like gambling? Boom. Either one of the main hallways has cards, slots, you name it. Hungry? Thirsty? The restaurant just off the left-hand hallway has the best food and booze in Vegas. Or maybe you'd rather take in a show. The Aces Theater upstairs always has hot acts raring to go. Check it out. Minimálně Vegas mám a nechceš to nikomu dávat, chápu. Tak dobrý, tak asi, jestli nekecáš to, tak už někoho máme. To mi čau, kdo to ví. Takže zase spousta přístroječků, kde tady můžu prodělat prachy, rozumím. Moje větší hlavy mám pocit trošku. Jo, je to tak? Michali, je to Sherry. Je to ženská z Lepkounu, kterou potkáte v tom hotelu. A vy si s ní pokecáte, ona je hrozně milá a všichni ty ostatní v tom hotelu jsou strašní kokoti. A ona o nich mluví, protože je strašně jako pozitivní, že jsou v pohodě, akorát tenhle ten hrozně rozbíjí věci, šéf je trochu kretén a nějaký ještě další týpek se na ně jako hrozně zle dívá. Ale jako mám se skvěle. Je tam a mně se to nikdy nepovedlo, protože musíte mít dobrou charizmu a tak a hlavně kecání, ale můžete jí ukecat, jako jestli by se nechtěla vysrat na ten život, co už ona vede. A teoreticky nemusíte Lepkouny celý vystřílet, ale vlastně můžete je v jedničce vlastně skrz tu Sherry, tak je můžete udat a tím pádem jsou pak začleněni a nomádou do vězení. Jo, takže velký kongrac, Michaeli, naprosto zásadní otázka je, máš Fallout New Vegas? Pokud ano, jsem jich dal zavřít, no. A pokud ano, tak je mi to jedno a ten kód stejně dostaneš a musíš vymyslet, jak ho tady rozdáš. Pokud ho nemáš, tak ti ho pošleme velice rádi. Mám, ale ne po Česku. A tohle je snad, no vidíš, tohle je Steamovej. Tak OK, tak ti ho velice rádi zašleme, hele. Takže poprosím teda mody, aby Michailovi poslali kód a ještě jednou velký kongrac.
Seriál bude pokračování a bude se odehrávat v New Vegas. Je to tak, Varone, když tak se můžeš podívat na moje předposlední video, kde vlastně mluvím hlavně o hrách, na který hrát, když jste už dokoukali Seroš, ale mluvím tam i o těch z těch jako novinkách a že druhá série je schválená. A že tamhle je ten zmrt. A že bude se to odhrávat v New Vegas. A to, jako jsem myslel na ní a pomyslel jsem si jméno, je mi to jasný. Tak máš to PMC, Michale. Hey, baby, what's the haps? Tak teoreticky nám říkal šéfík, že za ním můžeme jít. Já to radši uložím, jo. To bude přestřelka, jak svině, ale... A říct mu prostě, že o něm víme a trošku ho jakoby vylekat. Dick, what in the goddamn... Let's keep this in the groove, hey? Smooth moves, smooth. Hello. That broad everyone saw go in the lucky 38, that was you? Oh, shit. Černádova. Když jsi mě střelil, zdal si nohy na ramena tak rychle, že jsem ani nezaznamenala tvoje jméno. You making a pass at me, sister? Because I'm out of your league. Co je špatné na tom chtít chlapa, který mě střelil do hlavy? Did those bullets scramble your egg? Or have you always been a naughty broad? Holky mají rády zlobivý kluky. A ty jsi byl hodně zlobivý. To je vtipný. Viděl jsem tvoje video na No Rest for the Wicked. Hezká práce, děkuju, Varone. Já se na díku, čau. Já právě už jsem tady dneska tak jako nějak přeznamenával, že v budoucnu si od příštího měsíce ještě uvidím, ale chtěl bych o maličko skrouhnout čas, který věnuju Twitchi a ten čas dát ještě YouTube, protože ten YouTube vlastně skvěle funguje. Samozřejmě některé videa se mi povedou víc a jsou víc jako mají větší views, některý míň, ale hrozně mě to baví a mám pocit, že nám to jako se strást docela dost jde. Upřímně to, že budu mít jako skoro 6000 follow za půl roku, bych si nikdy netipnul na začátku, když jsme začínali, takže jako velká paráda, no. Já jsem čau, čau. Já mám jedničku a dvojku ještě z časopisu Score v češtině, to už ani nenainstaluješ, nemám, ale jsem říkal, to je super. To je skvělý, jestli to máš ještě ze Scorečka. Holky mají rády, jo, to je dobrý. You're one sick pussycat, baby. There's Quinns and then there's... I don't even know what to call you. Jen říkám, že ti navzdory mu prostě žeru. Co ty na to? I hear dig from you, babe, and all I can think of is a shovel. How can this be? This ain't forgiveness. It's something wrong. Jsem kurýrka, zapomněl jsi. Nechceš, abych si vzala na starost tvůj balíček? All right, honey, baby. This is all kinds of wrong, but to my suite it is. 13th floor. Don't keep me waiting. This crazy song. Ještě, že na tom světě máme to prcání, že te. Easy, zaprcáme si, vezmeme, že to hotovo. Prkem černá volova slova, já tě žeru, jo no. Já tě našel díky YouTube, tak to asi zbytečně nebude. Jo. Jako to funguje hezky. Teď mu vyhrožím nebo ho balíš. Já jsem taky trošku nevěděl, McCracken, vítám tě tady, čau, Kapitalix a hojky. Já si chvíli myslel, jestli na závěr nezdrhne do Val City, ale New Vegas potěšilo. Tak jo, jdeme na to. 13. patr. To je bez prcání, by člověk neměl ani slovou kartičku do Kauflandu, what the fuck? Izu. Nepotřebuji vidět všechno o tom osobním životě. Mě ten Tops logo něco připomíná, jako barevně. Nevím co. Dobře, 13. patro. To tady pak všechno normálně otevřeme a prostě vykrademe. To udělám celý tohle. Logo special, máš pravdu, děkuju. Jo, já jsem si říkal, kurva.
Jasně, jasně, jasně. Je to tak? To je stejný font a vlastně ty barvičky k sobě poskládaný, jo, jo, jo. To je dobrý, děkuju. Tak zavřem, tady bude trošku krve. Vezmeme láhev od whisky. Benny's gonna show you the tops. I hope you're built sturdy, you crazy broad. Teď jakoby otázka, no. Můžu ho sundat? Jakoby já bych ho okradla, jakože si s ním zaprcel a okradla. Nemám přístup k Discordu na kanále, asi stárnem. Dole pode mnou je button a jestli něco potřebuješ vědět, Ilpadrin, tak asi stačí, když napíšeš modům. Oni ti něco pošlou. On už tebou vyjebal. Ne, já si jim vyjebu. Už to fakt vidět, nechci. Začínám chápat, že ta výstraha obsahu pro dospělé při zapnutí streamu se netýká hry, ale komunity, je to tak, Kapitolixy. Jo. Ale chci ti jenom říct, že si myslím, já to tady kurátoruju. A myslím si, že jsme tu kreativně zvrhlí. Jo, nejedeme přímočarý prostě sračky, typu jako kozy, prcáničko, jo. Když už, tak tě to trošičku sundá ze židličky. A Fallout New Vegas mě docela zklamal. Dohrál jsem ho asi před měsícem a teď jsem se dostal jenom k jednomu DLC. Problém, hra končí max 40 level a pak už nemáš žádnou inspiraci. No tak uvidíme. Mě to zatím dost baví, Kobra Sirusy. Mila Miško Čago. Tak se s ním zaprcáme. A uvidíme, co se stane. You're platinum, pussycat. You know how to swing. Nice Charlie's, too. Charlie's? Give him a shake for the Ben man, will you? Hello. Oh, that was a nice bit of hey-hey, girlie. You're a real ring-a-ding broad. Hold me, will you? I swear you wore me out. Jako, asi jsem měl na tohle to nainstalovat mody, čete. Protože takhle si teda prcáničko já nepředstavuju, jo. Ale... Mňami, mňami. Huh? Oh! Hele! Tada! Kapitolixy! No to doslova jeblo. No prostě ušukala k smrti. Dury. Kapitolik si moc krát děkuju za saba po své osačete. Hoďte mu tam jednorožce. Případně rozanimované healing potiony, protože to je další hit point do mé sbírky. Jsem streamer na čtvrté úrovni ze 430 hit pointama teď díky Kapitolixovi. Děkuju moc a vítám tě tady. Moc si toho vážím. Jak říkám, vím, že to není samozřejmost, vím, že to je hustý, když se někdo rozhodne to jako odkliknout. OK, pravidelně ti budu dávat kilko. Děkuju. Tak, kdybychom to tady mohli trošku... Bubeného oblek beru. Tak to je cool. A kdybych neměl černou vdovu, tak jsem úplně v prdele, musím na to úplně jinak. To je super. Oh! Co tam kurva dělá? To je celý hrozně creepy. Tady jsem před chviličku jsem tady prcela s Benim a on je tady ten robot. To je tak creepy, já ho potřebuji zabít. Šmírák jeden, přesně. Jsem pro každou špatnost a rozhodl jsem se být součástí téhle. Tam mám radost. Děkuju, snad se ti tady bude fakt líbit. On asi nás fakt šmíroval. Se tady napiju. Porno se samo nenatočí. Jo, že máme tady, za dveřma máme kameramana a režiséra v jednom, jo.
Sexy noční košilka, to si vezmu, hele. Že se trošku bojím, jak to bude vypadat v podání, jako nezmodno, ok, dobrý. To je pan Kválek, a to je někdo jiný. Co když se bude ptát na Bennyho? Čeká, to zavřu. Benny spí. To je Kýválek, tak pardon, já tady nemám blbě to Y. Co tady děláš? Allow me to introduce myself. I'm a PDQ-88B Securitron, but you can call me Yes Man. Yes Man, OK. Jasně, jasně. Jedu nadšený, takže to je pohoda. Jo, já pak to udělám. Asi se mu to, co viděl, líbilo. Jasně, že jo. Kýválek, co to je za jméno? It's what Benny always called me. Probably because I'm programmed to be so helpful. Viděl jsi už někdy ten platinový žeton? Sure. Benny had me look at it a bunch of times. Robot šmírák. It's a data storage device. Kind of like a holotape, but a lot more advanced. As for what's on it, well, some of Mr. House's data transmissions made it sound like the chip could upgrade his defenses somehow. That's just a guess, though. The chip's a proprietary format. You need special hardware to read the data on it. There are two locations with non-standard hardware on the network. The Lucky 38 and an underground facility at Fortification Hill. I'd look there! Okay, tam je ba. A co Benny zamýšlel udělat s tím žetonem? Oh, he wanted to kill Mr. House and use the platinum chip to copy my neurocomputational matrix onto the Lucky 38's mainframe. That would give me control over all of Mr. House's defenses, most prominently his Securitrons. And then I guess I just do as I'm told. Jsi velmi střícný, co se týče těch informací. I was programmed to be helpful and answer any questions I was asked. I guess nobody bothered to restrict who I answer questions for. That was probably pretty dumb, huh? To musím použít do svého Sony RPGčka. Feloutího. To si musím někam napsat. Doufám, že se Kapík nedívá, ale to je pecka. To je pecka. Securitron, co všechno vykecá. To je fakt pecka. Tak. Když hraješ New Vegas, pak už zbývá jen Fallout 76. Pak si asi jakoby tady na streamu od Falloutu dáme jako... Já to vlastně jako hraju takhle. Já hraju jedničku a dvojku. Ne, jedničku teďko. Hraju doma na notebooku, když mám chviličku. New Vegas tady hraju s váma na streamu. Čtyřku hraju o streamově, když mám chviličku tady v pracovně. A vlastně jediné, na co jsem teda nesáhnul, je 76. 76. Mě nezajímalo do té doby, než mi bylo řečeno, že existuje možnost si pořídit vlastní server, když jsme měli korporátní, bohužel jenom pro 7 lidí plus mě, a mohli bychom tam něco vyvádět. A to mi přijde vlastně jako dobrý. Akorát se bojím, aby jsme to tady zase nepřefalloutili. Jo, takže někdy do budoucna bych to možná chtěl vyzkoušet, když vím, že spoustu lidí na 76 hejtí, no, prostě to chápu. Já jsem to zapnul asi a po 10 minutách jsem to zase vypnul, takže rozumím těm argumentům trochu, ale... Ten server mě trošku láká, se přiznám. Gwynblade, čau. Je skvělej ten díl. Nejlepší díl je podle mě dvojka, ale z těch 3Dček je tohle úplný úlet. Děkuju moc krát za 3měsíční resub a vítám tě tady. Dobře, tak v tom případě chápu, že můžu ti říct úplně všechno. Takže předpokládejme, že chci převzít vládu nad New Vegas osobně. Co bude pak? It's pretty obvious Benny wouldn't have wanted me to, but hey, not my fault I can't say no. That's good.
Jaké jsou podrobnosti plánu? To je fakt top, to je super charakter, geniální nápad. Já prostě miluju. No jo, yes man, no mi došlo, no mi došlo. Velký válek je skvělý překlad mimochodem. Řekněme, že by se panu majitele stala nehoda, jak by se to mohl stát? I've never been inside the Lucky 38. No one has. To skvělý. Mr. House is in there though. It's the central node of his entire network. Šá, 638 proběhla. You have? Wow, that's amazing. You can murder Mr. House whenever you want. I mean, Benny was always scheming about how he was going to get into the Lucky 38, but you already took care of that. Wow. The other thing you're going to need is the platinum chip. You know, the one Benny killed a courier for over near Good Springs. Co byš u kurýrovi, který ho Benny zastřelil? Jsem já čete, jo? Ale I knew she was carrying the platinum chip, and I knew right where Benny should wait for her. That's why Benny put me here, to monitor Mr. House's data transmissions. They're all encrypted, of course, but I'm quite a decryptor. Did you know that Mr. House spent 812,545 caps hiring salvage teams to find the platinum chip just in the last year alone? Of course you didn't. Or that there were 7 couriers, but 6 of them were carrying junk. How about their exact routes and the mercenary teams that streamed? That cool. I knew all that. Pretty smart, huh? Já jsem ten kurýr, kterého Benny zastřelil. I know that's not true. Because you still have a head. Myslím to vážně. That's not funny, you getting shot in the head. I really shouldn't have taken so much pride in how I set that up, huh? I feel really bad right now. Mám platinový žeton, pamatuješ? Of course you do. Sorry about that. And it's wonderful that you do. The platinum chip is the key to overriding and exploiting Mr. House's defenses. Did I just say exploiting? That's not a very nice word. Sorry if that was getting boring. Obdivuji tvou odvahu, jak se s ním bavíš. Já na své zkušenosti s robotem ve Falloutu vzpomínám dodnes a radši dělám, že je nevidím. Chápu, chápu. Je to jako... Já rád experimentuju, takže jako... Mám rád, i když se to jako posere, protože mám rád jako dobrý příběh. Takže se mám těch minut zeptat, jestli nepodpoří Svobodné Vegas. Oh no, I didn't mean that. Who needs their support? The Securitrons will be all the support you need. What I meant is, you should get to know these tribes and decide which ones you like and which you jo, don't. Takhle. You know, shape the future of Vegas. Choose your neighbors. If you like a tribe, leave it alone. Or, if a tribe is nasty or going to be a problem, go ahead and exterminate it. It's whatever you want to do. Ty vole, jasně. Takže to je jako pan Kejválek, velice usměvavý robot, ale s úsměvem se baví vlastně i o genocidě. Pokud experimentuješ v jednom DLC, je robot jak dělaný pro tebe, ježiš, tak to si těším. Které kmeny mám poznat lépe? There's a bunch. Some of them you've already met, like the chairman, for instance. I think you should visit the other families on this trip, the Omertas and the White Glove Society, so you know what makes them tick. And there are some important groups farther from the strip too, like the Boomers, the Great Khans, and the Brotherhood of Steel. Okay, čeká, teďkom tady, ale jak to, že to můžu znovu kliknout? Of course, ask away. Jo, jasně, já si můžu, cool, ten toho ví jak svin. Můžeš o granátnicích. They must be a really nasty people. I haven't heard a single good thing about them. They fire artillery on anyone who comes near their settlement at Nellis Air Force Base. Talk about rude. If they can be convinced to fire those big cannons at the Legion, or NCR though, well, that'd be neat, wouldn't it?
Ty skry, jak mi tak jako jemně... jako jemně mi tak jako říká, co bych možná mohl za ošklivé věci udělat a u toho se sněje. Dobře, tak jo. Užitečnej, jo. A co kdyby si tamhle ty přemluvil, aby zabili těma svýma jako granátometama ty druhý. To bylo super, ne? Tak, řekni něco o velkých chánech. They're a dirty people. They live in tents like animals, and they're very rude. They've been kicked around a lot, but no one's finished them off. Not yet, anyway. They were one of the tribes the three families pushed out of Vegas. A whole bunch got killed. So they settled at Bitter Springs, but they kept being so obnoxious, the NCR had to kill a whole bunch more of them. So then, they settled at Red Rock Canyon. There's just no getting rid of them. Okay. You set the pace. Anything else I can help with? O Mertě. I remember that Benny used to pay a receptionist at Gamora for information. Maybe she knows something. Jo, to je tak, že jsi řekla. Okay. Víš o Mertě ještě něco jiného? Just that Benny didn't like them. He talked on and on about how they couldn't be trusted. And this is coming from Benny. He hated their casino, said it was tacky, and he thought they were up to something, because he said they always are. Skutečně někdo do značení pálné masové vraždy, je to, je to tak, no. Ok, já zjistím to víc. Whenever you get around to it, we'll be just fine. Anything else I can help with? Pan Kovalek připomíná RPG, který navádí neskušené hráče. Ano, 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 jo, jo, to je vlastně pravda. To je takový to NPCčko, který dáš do dračáku. Kapitolix, jo, jo. Tak tam máte takovýho jako milýho pána. Nemá u sebe žádný zbraně, ale vypadá, kdybyste ho chtěli zabít, jako že vás možná zabije. Ale spíš vypadá jako moudře. Tak jako vědomě se na vás kouká, pomrkává po vás. Jo, tak my jdem ven. No tak... Vám zahradí dveře z hospody. No tak my vyskočíme oknem. A najednou, když skočíte z okna, tak je taky tam. Nejde utíct z hospody, dokud si s ní nepokecáte. OK, tak se zeptáme, co tu dělá. Mohl bych vám poradit pár věcí. My nepotřebujeme, dědo. No, ale tak jako co? Přesně, přesně. Krásný večer. Urgarione, čau, čau. Celu fg. Telefugo. Bílé rukavice. From what I understand, they're perfectly for group. Okay. They're cultured, clean, and super polite. Benny didn't like them though. He said they were creepy. Okay, že já se k němu můžu vracet, jo. Don't hurry on my account. I'm the one with a flexible schedule. Anything else I can help with? Tam pan Tejmare, čau čau, vítám tě tady. Píše, čau děcka, jsem tu pravdě tak zdravím a díky za moc fajn videa na tvojí tubě. To si začnu říkat, to je celá se mi líbí. Kolik tě je, pane Tejmare, jestli teda, nemusíš to říkat, jo, ale tubě zní, když začnu říkat já, že budu znít mladšej, než ve skutečnosti jsem, když jsem se teď boholil, takže by to možná ke mně sedlo víc. Vítám tě tady, vítám tě v New Vegas Falloutu, hrozně zmodovaným v češtině, strašně moc mě to baví, děkuju moc krát, že jsi se sem stavil a tam pro tebe dobrou zprávu, pokud se ti videa líbí, tak já v příštím měsíci plus minus plánuju maličko se tomu víc ještě zavěnovat a vydávat videa o trošku víc a víc to jako promakat všechno. Skoro se taky se snažím působit mladě. Tak dobrý. Tak to jsme prostě jako dva boomři, co se snažíme působit mladě. Toho o Mertě dost a bude lepší nechat na pokoji. Já o nich ale nic nevím. Co pak to píše Izu? Looking for group comics, který se dělá legraci z D&D stereotypů. Já to znám. Jo. Pamatuju si to, líbilo se mi to. Tam asi i kreslený film, to nevím, a ze kterého zůstalo pár videí, většinou parodie na Disney písničky. OK, jsem neviděl. A teď potřebuju Bratrstvo oceli, tam půjdeme hned, čete. Telemetry showed that they'd been attacked with energy weapons.
House was pretty sure it was the Brotherhood. There must be a bunch of them holed up there. Not a good place for a robot. Už tak do PMky mi to pak tak zajímá. Co už obratrstvo oceli? They go around in big suits of power armor and they have lots of energy weapons. But there's a downside. They just have a thing about technology. They think it should all be theirs. If someone else has it, they get mad. All I'm saying is, not much of a chance they'll accept a Vegas that polices itself with robots. Okay. Někdy pomůže oholit se. Mě pak i důchodci z okolí říkají ahoj chlapče, to je cool. To je cool. Hele, mě spíš jakoby vylekalo to oholení, se teda přiznám Capitolixi, jo. Já jsem to tady už říkal, ale já vypadám vlastně skoro jedna ku jedný jako můj folter. Taťka. Já mám vlastně tátu rád, nevím, proč mu vlastně mám říkat folter. Omlouvám se, tati. Ale jako dost mě to vylekalo, protože Terka si taky vlastně nepamatuje, když jsem se naposledy takhle oholil. Já se vždycky oholím tak, že si nechám straniště. A teď nějak jako jsem si řekl, že to půjde celý dolů, no, tak jsem jako by byl zděšen. Jako celá pocit, že vypadám trochu tlustší bez toho straniště. Co si o tom myslíte? Radši se nebudu ptát. Hele, půjdeme za Brotherhood of Steel, ty mě zajímají nejvíc. Že to nebude straništěm. Já si taky myslím, že ne, no. Ale, jakoby, bez toho straniště to na mě vykouklo, chápeš, Izu? Jinak jsem to zatím zkušeně schovával. Bonnie přeprogramoval Sekurita úplně sám? Freeside, OK. V pevnosti, jo. Dobré, tam víme. Ty podvodíte, jasně. Já už se holit nemůžu, studenti se mě pak dobírají. Už jsem jeden z nich, to je dobrý. This is Benny's workshop. When the tops got renovated, he had this half of the floor blocked off for his own use. I guess you could say it's my entire world. I don't think I've ever left this room. But that's okay. I'm not complaining. Já ho chci do party, ty vole, můžu. Řekl jsi něco o bunkru v pevnosti. Right. It's one of two locations on Mr. House's network with non-standard hardware. My guess is it has a reader that can decode the chip. And who knows what else? Maybe a giant robot or something. Fakt, jo. I have to admire your prudent nature. Why get caught up in action, you know? And results. Okay. Hope to see you soon. Tak tenhle týpek mi řekl teda hafec informací. To je zničený terminál, OK. Tak super. What the f... OK. Tvůj stričku, děkuji za follow. Trochu game changer, je to skvělý. Je to super a ta postava je geniální. Trošku nasraný, že mě taková postava nenapadla. Ale jako v dobrém. Miluju to. Proto se ta hra rozjíždí v tom Vegas. Najednou spoustu questů, příběh najednou konečně jede a tak. No mi to nevadilo ani předtím. Mě vlastně ten pomalej pace, kdy si jako zvykneš, pokud třeba neznáš vůbec follow, tak si zvykneš na ten svět, na ty poměry a tak podobně. Jako tohle je dobrý, ty vedlejšáky jsou hodně, tady někdo říkal a měl pravdu, jo, jsou hodně jako kecací. Jsou to jako hodně fečky. Takže chápu, že to někoho musí strašně srát. Ale vlastně mi nevadí ta pustina, ale to je fakt jenom čistě jako osobní záležitost. Vím, že někdo říkal, že ta pustina vlastně ta hosere, ta poušť, že vlastně proto raději trojku, protože jako by zaplněnější, řekněme, ale mě vlastně baví víc zase ta poušť, to pak přijde víc takový, víc postopo prostě, no. Dobrý, tak tady máme, to je velká věc teda tohle, takže my jdeme určitě do prdele, čete, a jdeme... jdeme to tady ještě pokrást, no. To tady uděláme celý.
No, počkejte, neudělal. No. No. To tady nikdo ne... Zahádám si troši... Dobrý. Podáme věci, ano, ano. Díky moc, to uděláme určitě RPčko. Jo, jo. Ah, fuck! Jo, vždycky začínám na novo, tak modem auto a frčím do Vegas. Se dá modovat auto? Shit! To jsi mi neměl říkat! To mě nějak úplně minulo a to jsem se díval na spousty videí, co si domodovat do téhle hry. To jsi mě nasral, Drury. Dobré, ale samozřejmě. To si asi taky domoduju. To dává XP, že jo? Vole. Je tady všichni, no, jo. Časáky tu mají, já bych třeba chtěl knížku zase nějakou, ale... Tady není. Strip dopis 6. Budeme tady zjišťovat lore. Drahá Tracy, tady ve Vegas se mi vedlo dobře. Měl jsem poslední dobou při hře celkem štěstí a už se to skoro podařilo. Zítra budu zase hrát ruletu. Tentokrát vážně vyhraju a moc. Cítím to. Popřeji mi štěstí, Mark. Myslím si, že Tracy párkrát Marka jako proklela. Ty vážně chceš, aby ti ta hra a crashla a muselo to všechno reinstalovat. Jo, to bych byl nasranej, no, to je pravda. Tady to máme. Tady už nic, OK. Počkej, vykrat jsem všechno. Tady jsem to vykrat. Ne. Najednou se nám v našem celém hotelu odemkly všechny dveře a sakra, bylo něco ukradeno? Ne, jen jeden časopis zmizel. Jo, já jsem takový chmaták, já jsem hodně dva časopisy. A teda dopisy, jo. Se bojím, tamhle jsou takový jako nerozhodní. Já jsem, že mě prásknu, ale tak já se také přitulím s těm dveřím a budu dělat jako... Sakra, kde mám ty klíče? Tady jsou, dobrý. Větrák, ten je vždycky dobrý ve čtyřce, protože z něj máte věci na, na elektronické věci docela. Jíkali, čau, čau. Už ti postavě nemyslíš na mě, ale nevím, něco jsem se snažil s tím dělat, Libore, ale... OK, ale ne, nejsem si jistý úplně, hele. Uvidíme. Uvidíme asi ten jeden quest, co mi to bugoval, tak asi zkusíme a uvidíme, no. Ale hledal jsem to a nebude to prdel. Jakoby tohle je původní bug, který se tam může určitým modováním vlastně zase jakoby vracet, takže na to není jako úplně jednoduchá odpověď. Oproti tomu třeba, jak jsem byl v jedný tý, jestli si pamatujete, byli jste tady během toho gameplay v NCR v takový pevnosti, kde je jezírko čistý, tak jsme vešli dovnitř a tam to najednou vlastně bylo celý poloprůhledný, tak to bylo úplně jednoduchý. To jsem prostě jenom zjistil, jako, že to je problém toho INBčka, což je ta grafika a bylo hotovo. Ty průhledný zdi byly hned hotový, to byl jeden jako easy mod a vlastně jsem to nemusel ani dělat modem, stačilo jenom v iny přepsat jednu věc, ale tohle je větší voříšek, to je problém, četl jsem spousty článků o tom a to točení se těch hlav a propadání se do těch textur je prej jakoby problém na bázi ne modů, ale jakoby toho samotného engineu a už s tím byly problémy, jako když se to vydalo, takže no, tam je tam. Automaticky dost... The eyes of the mighty Kaisar are upon you. He admires your accomplishments and bestows upon you the exceptional gift of his mark. Your crimes against the Legion, including the death of the fearless Wulpes in Kulta, are hereby forgiven.